Takže čau, já vás vítám, jsem Pixelem u naší hry Cry of Fear, kterou jsem strašně dlouho nehrál, už ji natáčím po třetí. MP, pozdrav, vidíš, jsi tady. Jo, čau. Myslím, že jsme skončili při druhém pokusu někde v tady těch místech u tohohle rekordéru. A vlastně našli jsme už týpka v tom, v té vaně, že jo? Docela rozřezaný. A tak to je v klidu. Teď teda musíme, máme... Naložený v kečupu. A teď musíme teda dolů. Nějakým způsobem. Protože máme klíčky od basement, takže... Takže počkej, ale kudy musíme my? Ty jsi to hrál, já ne? Musíme ven. No já jdu do druhého patra a zkusím se podívat, jestli tam nemůžeme jít přes to... Do kurva! Ježiši. Co? Lexus? Ne, ženskou jsem potkal, víš? Takovou tu... AHA! A jsi do piče! Kurva, ona byla za tebou. No však. Piče. Já jsem takový připravený, než... Další, ty vole! Jsem byl připravený. To už je. Jo, ale to by si dám našel. Přijmi! Ježiši Maria, není ten Cry of Fear o Černobylu nebo Prpiati? Cože? Tak víš jak, zajede ti auto a najednou jsou tady zombici, tyjo. Ty bouchl Černobyl někde. Tak, co to je tady? To nic, to nejde. Tak tu by to asi nešlo. Takže čím... Já můžu držet i ten nůž a pistol zároveň. Jo. Nice. Tak dual wield. Ale musím si dát asi fetku za chlupu. To je vůl, on zakopl. Čili tady tam příš nebyla, ale tady je příš. No však jo, ty musíš najít asi jinou cestu nebo něco takového. Já to... A jo, vlastně, už vím možná. Já to obejdu tady tudy. Počkej, ale se mi nelíbí, vole. Já si přebiju. No, teď předtím mě to vyhodilo úplně. A to je vlastně taky mizí zásobník, když ten máš úplně. To je hnusný. Co? Ne, to ne, jako je bez prdele, to je fakt hnusný. A co? A tak to je krajov, když je. Ty židle tady na tý zdi, no. Tak, co tu máme? To je to, kde jsme našli tu devítku, ne? Jo. No. To je nějaké divné, to je nějaké jiné. No to bylo, kurva! Piče! Ne. Co to bylo? No nic, tak jsem se. Mg. Takový infarkt. Počkej, já si vybavím devítku. Teď bysme měli jít dolů. Pojď! Jo. Někdo se jde. Je to zatopený. Tak, pojď si. Čekaj, ale já se nemůžu dostat ven. Jak to, že se nemůžeš dostat ven? My potřebujeme jít k tomu elevátoru, co byl, teda k výtahu, co byl... Ježiši Kriste, co byl dole? No já vím. Jako kdyby jsi říkal, víš? No já vím, ale já se to nemůžu dostat. Jejda, zombík. Jedině tudy, no. A to je teda pěkně. Co chceš? Au! Kvůli tebe si budu muset dát fetku, nedělej. To prdele! Děvko! Já nemám fetky, ne. Chcipnout se. Nemám. Co je to zatopený? Co to je, ty vole, tady taká koule? Jo, potřebujeme jít tu. Počkej, kde otevřela ty dveře? Jo, to je to pěkně zatopený. Že jo? Ale jsou tady všude zombíci, takže jdeme dobře. Ať jsme takhle potěšující zpráva. Jdeme dobře, ale tak jako je to tma jak v dupě. Dobrý. A já nemám už vůbec žádný život! To jsme tady a tady do mě být barikáda, že jo? Jo. Ty nemáš ani lékárničky, už já mám ještě a plný život. Běž pryč, ty jedna barbino, blbá, hnusná zvíra. Oh, rekorder, my god. You saved my fucking life. Ty vole, to se ani snad nepočítá, ne, ty vole, ten život. Je,
Jo, takže jsem dveře klíčkama, basement, takže paráda. Ty jo, já nevidím ani tu čárku toho života, ty vole, dole. Lol. Není to ty jo, fetka někde? Já si potřebuji pichnout. Co, s tou jsem neviděl teda nic. Co je? No, kývám se. To je? Co by to dělala? Co? Ona mi prostě sežrala mobil. Vrcha jedna. Fuj. Jak ti sežrala mobil? No, takový duch. Neříkej mi, že tu je duch. Je. Ježiš, ale ne. Počkej. Cipni! To dělám na schvál. Ne, nevidím. Ne, umřel jsem, ona mě zabila. A vůbec nevím jak, ty se na ní nesmíš koukat nebo co asi. Počkej, to je ta, co dělá to, takový ten zvuk. Ne, to je ona dělá takový. Nevím, to je takový, no je v bílém plašti prostě. No. Tak to je mrcha. Já na ní chci plácat náboje. No ale budeš muset asi. Musím rychle, no mercy, vole. To je sice hezky. Už jsou tady dvě! Ty kuno! Pojď si! Nevidím. Pojď si! Ne, ona mě zabije do píče. Ty jsi hnusná. Ona mi si žere mobil, já nevidím. A prosím, už je to. Jo, aha. Jo, už to chápu možná. Ty... No to je skvělý, já nemám vůbec žádný život. Mně se tam zobrazilo, že se mám, tyjo, bránit sebevražednému tendenci. Nevím, jak bych to měl říct čest. Tendenci? Jo, tam bude, aha. Já musím mačkat výšku jednu. Mhm. Pojď si, mrcho jedna. Je tady za rohem, ale Ne. Stihou by... Ha, headshot! Když se to nefíš, tak na dvě rány jdou. No nic. Jaký skript. Tak. Je tu někde fetka? Okay, to by bylo nějaká fakt zachrana. Hele, ale jak chce. Je tu ještě pár? Určitě. Nějaká kazeta. Jo, je tu. Cipni. Cipni. Chápeš, že se nezabiju? Co mi zabilo? Musíš mačkat jedničku. Jo, ale mě něco jiného zabilo, víš? Tam jsou dvě. Já vím, ale tam je ještě něco jiného. Ne, tam už nic jiného není. Musím tady dvě. Víš, že jsem tady, aha. Já nechtěl nůž, ty jsem blbečku, já chtěl mobil. To je zamčený, takže potřeba nějaký kluč. To je zabalený. Hele, tak náboje. Počkej, tak jako kudy. Vypadáš jak gruč. Když do háje. A najednou je to otevřený. Počkej, to jsem tady zpátky. Počkej, Co? Já jsem našel nějakou kazetu. Kde bys mi si mohli mi pustit? V rekorderu. Asi? Ne, v rekorderu. To je jako kazeta jakoby do videa. Aha, no tak já nevím. Už zás? Co ty jsi za týpka, tyjo? Slyším klapání. Já myslím, že jsme nahrávali 15 minut, takže bychom si měli dát pauzu, ne? 15 minut? Teď jsme nahrali věk teprv chvilku. It's log, we can log, že musí být sem. Takže my musíme někam, fakt zpátky.
Jo, oni jsou tu dvě, z boku, taková svině vychytrala. Umřeš, ať si ošklivá jaká chceš. Já teda nevím, kdo by se mohli být si přidat. Kazetu, to já jsem žádný video nepotkal. Možná pokračuj dál, uvidíš. Ale kam? Jaj, tak to je bug? Ona prostě zmizí z ničeho nic, to je pet. Kde jsi našel ten fet? Počkej. Jo, jsem se prostě zabít sám nějaké děti. Zastavil jsem, zablokoval jsem výtah. Na nějaký tajný kód. Ty, co to tu je, ty jo? To nějaký oprátky tu jsou. Nevím, co zajímavé mě, co se tady stalo. Počkej, co dělám ještě, ne? You got... Find the video player. Oh, tak budeme muset najít ten přehrávač. Ach jo. Tak. Já potřebuji nějaký kód najít. Bůh vymrdaný. No hoda. Dětičky, pojďte si hrát na nožičky. Ale nevím, jsem ve třetím patře. Fakt dyňa jedna. Takže třetí patra ne, takže jedině zbývá druhý patro. Počkej, náboje. To ty. Jub, já jsem odblokoval zámek. Já jsem malý šikovný. Video, jo, já možná vím kde. Možná, ale nevím to jistě. Tak co, přijdou tu? A jo, to je vlastně tohle, to nejde, nechci. Nevím. Nechci. Jo, budeme muset jít přes první patro, takže budu muset zabít ty asi tím. Ty, tam není cesta. Já jsem šel první patře, zase přes to, jak jsme našli tu zbraň. No. Tak zase takhle zpátky jdu. No, ale přes to zatopené patro. No to jo, ty jsi spred tam. Skoč. To je dál. Já se teda vracím už od něj dole. No, kde to šel? Druhé patro. Nezabijte mě, prosím. Já to jenom procházím a chci si tu dát. Kde jsi šel? Ale běž dovnitř. To dobré, mně se to začalo bugat, ne? Já netuším, kudy dál, absolutně. Nic. Konzoli taky nechci. Tady mám další náhradku, takže v podstatě skončím tam, kde jsem předtím, kde jsme začali. A u dalšího partu se na vás budeme těšit, takže zatím čus! Nazdar.